Dobrý den, moje jméno je Boris a chtěl bych vám dnes ukázat, jak nainstalovat bezdrátovou ovládací jednotku RFTouch spolu s bezdrátovou termohlavicí RFATV1. Obsahem balení bezdrátové termohlavice je samozřejmě samotná termohlavice, vymezovací kroužek pro instalaci hlavice na radiátor, následně sada adaptérů pro nejpoužívanější ventily, dvě tuškové baterie, instalační nástroj na hlavici, no a v neposlední řadě návod. V tomhle balení se nachází ovládací dotyková jednotka RFTouch spolu s adaptérem pro napájení z boční strany, anebo můžete jednotku napájet síťovým napájením 230 V. A nyní si ukážeme instalaci samotnou. Začneme s montáží bezdrátové dotykové jednotky RFTouch, která se montuje vlastně na tuhle plochou základnu, kterou si podebereme, odpáčíme, ona vlastně klasicky odpadne. Potom ji přiložíme vlastně na tu instalační krabici. Přitáhneme zhruba do míst, kde bude umístěna. No a nesmím zapomenout, že za ní je vlastně 230 V kabel, který musíme dostat nějak ven. Z praxe to dělám způsobem takovým, že tady si navrtám dírku, z které vytáhnu ten kabel a připojím přímo na ty svorky A1 a A2, to znamená těch 100 až 230 V je tam. Po převrtání díry na ten kabel si vlastně tu základnu umístíme tak středové pozice a utáhneme šroubky. Doporučuji používat šroubky s plochou hlavičkou, ne s kuželovitou, protože ty samozřejmě řežou ten plast. Takže to pořádně dotáhneme. Nezapomeňte si prosím zvyknout vystíž na ten kabel. A ten kabel v té instalaci je asi takhle. Vezmeme si tu jednotku RFTouch, pak následně vidíme popsané svorky A1 a A2, do kterých zacvakneme vlastně přívodní kabely. Jsou vágou, takže se tam drží sama. Poté vlastně zacvakneme tu jednotku RFTouch na tu základnu, což trošku potřebuje zručnosti, ale pak ve výsledku vidíte, ta jednotka tam drží hodně pevně. No a můžeme jít instalovat bezdrátovou termohlavici RFATV. Po vyplněném instalačním formuláři jdeme přímo na instalaci té hlavice. Můžeme použít jeden z přiložených adaptérů, pokud náš radiátor nemá ventil přizpůsobený na tento instalační kroužek. Ten instalační kroužek se umístňuje vlastně na každý radiátor. Takže vlastně ho nainstalujeme jednoduchým točením, starou hlavicu odstraníme. No a poté, už je to jednoduché, vložíme pouze baterie, nezapomeňte na polaritu, jedna, druhá, zaklapnu hlavicu, přiradím, no a poté instalačním nástrojem vlastně stiskávám vlastně to modré tlačítko na té hlavici, které slouží pro adaptaci toho té hlavice na ten daný ventil, ona se naplno zavře, naplno otevře a správná instalace je indikována bliknutím zelené ledky v průběhu cca, to může trvat tak 20 vteřin, víc ne, pak uvidíte rozsvícení té zelené ledky, jak nyní.